Slyšíš ten rozdíl? Ahoj. Ahoj. Slyšíš to, jo? Tohle blázen. Slyšíš to? Ale slyšíš to taky, jo? Špatnej. Ale ahoj. Jak to je? Slyšíš to, jo? Slyšíš to, jo? Ahoj. Všech zemí, vylište si prdel! Opatrně na to mačkej, aby se to nerozbilo. Umyslí si ruce. Prosím tě, dej mi pokoj, furt už taky. No prosím, teď se mi to ztratilo. Jsem ti říkal, abyste k tomu nepouštěli, aby se to nerozbilo, že jo? Náhodou je to lehký. Ve škole na tom hrajeme bez hry. S takhle drahým strojem hrát hry? No, aby ti to napadlo, to Chtěl bych, abyste přišla za mnou sama. Rozmyslete si to. Zavřete oči, neříkejte nic. Zavřete oči. Odcházím. Čekám.